V dnešní uspěchané době často zapomínáme být plně přítomní a vážit si každého okamžiku. Probuzení všímavosti může obohatit náš život tím, že nás lépe naučí vnímat přítomný okamžik. Existuje několik technik všímavosti. Všímavost nám umožňuje stát se pozorovateli našich myšlenek, citů a reakcí, aniž bychom byli zcela ponořeni do našich problémů. Tímto způsobem můžeme procházet své myšlenky s hlubokým porozuměním. Co je na tom skvělé? Začneme si více vážit každého okamžiku, který prožíváme. Svět kolem nás začne působit živě a my se naučíme žít naplno, bez aktuálně prožívaných zkušeností. Abyste začali praktikovat všímavost, musíte ji integrovat do svého každodenního života. Můžete si naplánovat krátké meditační přestávky během dne, kdy se soustředíte na svůj dech a přítomný okamžik. Všímavost může být silným nástrojem pro změnu způsobu, jakým vnímáte svět a pomáhá nám žít šťastnější a smysluplnější život. Jednou z klíčových součástí všímavosti je plné zapojení vašich smyslů do aktuálního okamžiku. Zde je několik tipů, jak to můžete praktikovat. Prvním tipem je pozornost na dech. Zastavte se a začněte sledovat svůj dech, jak vstupuje do vašeho těla, jak se vydává ven, jak se cítíte během tohoto procesu. Často máte během dne krátké přestávky. Místo abyste se bavili nebo prohlíželi telefon, zkuste se soustředit na svůj dech. Stačí několik hlubokých nádechů a výdechů, abyste se uklidnili a zvýšili svou všímavost. Pokud začnete cítit stres nebo ztrátu soustředění, stačí se v okamžiku zaměřit na svůj dech, abyste se vrátili k přítomnému okamžiku. Dalším typem, jak se zpřítomnit, je vnímání okolí. Zaměřte svou pozornost na prostředí kolem sebe. Jaké zvuky slyšíte? Poslouchejte ty zvuky, které vás obklopují. Je to zvuk kroku lidí, hovor, zvuky přírody nebo technická zařízení? Neskoušejte tyto zvuky filtrovat, ale prostě je pozorujte, jak se objevují a mizí. Jakou vůni cítíte? Vnímejte všechny smyslové podněty, které aktuálně prožíváte. Pozorujte barvy, tvary, předměty a detaily. Důležité je, že neskoušíte hodnotit to, co vnímáte. Nejde o to, jestli je něco dobré nebo špatné, krásné nebo ošklivé. Jde o čisté pozorování bez hodnocení. Dalším typem je uvědomování si myšlenek a emocí. Začněte tím, že se pozastavíte a pozorujete své myšlenky. Jaké myšlenky právě probíhají ve vaší mysli? Neskoušejte je měnit nebo potlačovat, pouze je pozorujte. Soustřeďte se také na své emoce. Jaké emoce právě cítíte? Může to být stres, radost, smutek nebo jakákoliv jiná emoce. Zkuste pojmenovat tyto emoce. Může vám to pomoci vědoměji se s nimi vyrovnávat. Jak pozorujete své myšlenky a emoce, udržujte svou pozornost také na dechu. Dech může sloužit jako stabilní bod, ke kterému se můžete vrátit, pokud se vaše mysl stane rušivou. Dalším typem, jak se více soustředit a praktikovat všímavost, je v každodenních aktivitách. Můžeme ji praktikovat při běžných úkolech, jako je jídlo, chůze nebo mytí nádobí. Namísto toho, abyste byli myšlenkami někde jinde, zkuste se plně zaměřit na to, co právě děláte. Použijte své smysly ke zvýšení vědomí o tom, co se děje. Jak voní vaše jídlo? Jaké textury a teploty vnímáte? Jaké zvuky s tímto úkolem souvisejí? Pozorujte pohyby vašeho těla a rukou během činnosti. Jak se pohybujete a jaký je v tom pocit? Představte si, jaké svaly pracují. Stejně jako v předchozích bodech, udržujte svou pozornost na dechu. To vám pomůže zůstat spojeni se svým tělem a současnou aktivitou. Nespěchejte. Snažte se dělat věci s mírou a pozorností. I když jste v práci a máte mnoho úkolů, zkuste se zaměřit na jeden úkol najednou. Jakmile se objeví myšlenky o jiných věcech nebo starosti, vraťte svou pozornost zpět aktuální činnosti. To může vyžadovat cvičení, ale pomáhá vám to udržet vaši mysl v přítomném okamžiku. Tímto způsobem se můžete více zapojit do každodenního života a začít více vnímat detaily, které byste mohli přehlédnout. Kdybyste byli zcela ponořeni do svých myšlenek nebo příliš unavení z rychlého tempa. Přítomný okamžik v každodenních aktivitách může přinést větší hloubku a smysl vašeho života. Jakmile se objeví myšlenky o jiných věcech nebo starosti, vraťte svou pozornost zpět k aktuální činnosti. Dalším a posledním typem je pravidelná meditace.
Pravidelná meditace vám může prohlubovat vaši všímavost a získávat lepší kontrolu nad svou myslí. Zlepší vaši schopnost zůstat v přítomnosti, a to i v obtížných situacích. Je to proces, který vyžaduje trpělivost a praxi, ale může přinést mnoho výhod pro vaše fyzické a duševní zdraví.